Já bych ráda, už tady vidím svoje řečníky, já bych ráda jen uvedla, že v tomto panelu, který se nazývá Lidská práva a technologie, bychom se rádi zaměřili na jakýsi právní rámec základních pojmů, protože na ně navážou i další panely. Budeme se ptát, jak dnešní právo vidí dopad technologií na lidská práva, co se dělá například na evropské úrovni, co se dělá na české úrovni, kde jsou mezery a vůbec, když mluvíme o lidských právech, o jakých právech vlastně mluvíme. To bude předmětem naší diskuze a já už tady vítám v pořadí, jak budou vystupovat Moniku Hanych z Kanceláře vládního zmocněnce pro zastupování České republiky před Evropským soudem pro lidská práva z Ministerstva spravedlnosti, která je zároveň vedoucí delegace jednající o návrhu úmluvy o umělé inteligenci. Moniko, vítej. A odbornou pracovnící Ústavu technologie a práva Masarykovy univerzity, kde vyučuje lidská práva a soudnictví, etika a právo žurnalistiky a mediální právo. Takže rozhodně žena, která v tomto panelu má co dělat. Neméně významnou odbornicí je další naše řečnice Jana Patinová. Přichází z praxe, je partnerkou advokátní kanceláře Pearstone a uznávaná jako přední odbornice na technologie a i etický dopad a podílela se na většině velkých technologických transakcí ve střední a východní Evropě posledních let. Je pravidelně zařazována mezi nejodbornější, nejlepší právničky právě v oblasti IT, etiky, inovací. A Jana má také svoji pro bono část a ta se týká podpory projektů diverzity, inkluzivity a účasti v mentoringových, jako mentorka, jestli se nemýlím, v různých akceleračních startupových programech. Jano, vítejte taky tady. A poslední, děkujeme, že jste přišla, a poslední je předseda výboru pro moderní technologie a lidská práva při Radě vlády pro lidská práva. Musím říct, že to je v tomto výboru i kolega a že i vlastně Monika Hanych je v tomto výboru, já a náš kolega Jan Vobořil z Juridicum Remedium, takže je to trochu takový panel našeho výboru. Ale zároveň Jan Klouda je viceprezidentem pro právní záležitosti compliance a řídí také podnikatelská rizika a korporátní bezpečnost, včetně prevence podvodů ve Vodafonu Česká republika. A je tady v takové, řekněme, dvojroli. Zároveň má lektorskou činnost, přednáší na VŠE, je v různých asociacích, takže má velmi široký záběr a právě proto bude na konci, aby nám trochu i tu vizi do budoucna otevřel. Honzo, vítej taky. Děkuji, že jsi přišel. My bychom začali, já vás požádám všechny o takové desetiminutové vykolíkování prostoru, to znamená, kde jste, jak to vidíte vy, abychom se potom vlastně vrhli do diskuze už s nějakým společným základem i pro naše diváky. A jenom připomenu, a možná si vezmu tu roli i na sebe, že máme tady i studenty, takže občas se budu ptát jako 20-letá Vanda, studentka knihovnictví, když nebudu něčemu rozumět. Takže vás požádám, abyste možná to pojali trochu víc jako i vzdělávací akci a ne jako úplně odborné kolokvium mezi těmi, kdo vás pravidelně poslouchají. Je to trochu, abychom se opravdu mezi různými obory mezi sebou vzdělali. Tak s tímto úvodem já se budu snažit moc neskákat do řeči, ale zeptala bych se Moniky Hanych, která vlastně, jak jsem říkala, vede delegaci jednající v Radě Evropy o úmluvě umělé inteligenci. Já bych se vás, Moniko, chtěla zeptat, nakolik, jak tato úmluva vidí dopad technologií na lidská práva, jaká tam vidí rizika, o čem se jedná a je tato úmluva jediná na nějaké, děkuji moc, na evropské úrovni, kde se ještě o těchto tématech jedná, jak jsou ty různé iniciativy mezi sebou spojené. 10 minut je vašich.
Děkuji moc za milé uvítání i za ten úvod a za ten úvodní dotaz. Pokusím se shrnout v 10 minutách, ale právníci a žurnalisté jsou podle mě dost známí tím, že většinou žádné časové limitace nedodržují. Já jsem bohužel vystudovala obě tyto školy, takže se předem omlouvám, pokud budu přetahovat, prostě mě tím mikrofonem přetáhněte a nějak se domluvíme. Možná bych začala právě tím, co nás učili při studiu žurnalistiky, a to je takzvané HLPčko. Takže pokud jsou zde studenti, studentky nebo kolegové z novinářské branže, tak budete vědět HLPčko nebo takzvaný hluboký lidský příběh, ale vezmu to jenom zkratkovitě, protože by mi to zabralo celých 10 minut. Takže dříve, než se podívám na tu samotnou regulaci, tak bych začala právě příběhem z Nizozemska. Jsme oblíbené země, která právě patří k těm velmi inovativním, digitalizovaným, užívajícím různé systémy, ať už umělé inteligence nebo různých algoritmů. Přeneseme se do roku 2012, kdy v rámci zefektivnění státní správy, což vám určitě nebude znít nějak cize, protože o to se snažíme i tady, se zavedly samoučící se algoritmy, nějaké strojové učení, a to vlastně úřadem, který chtěl, nebo těmi nizozemskými úřady, které chtěly odhalit potenciální zneužívání příspěvku na děti nebo těch dávek, které pobírají prostě chudší rodiče v Nizozemí, nevím, zda se to jmenuje přímo, na děti, ale zhruba máme představu. Nasypali jim veškerá ta data, tu rozhodovací praxi, těm strojům v uvozovkách, ty si to nějak přechroustali a začali vyplivávat, to není moc odborný termín, za to se omlouvám, zkrátka chrlit nová rozhodnutí a nová doporučení s vyhodnocením, kteří ti rodiče by teoreticky mohli být těmi podvodníky, případně nějak zneužívat ty dávky. Co se stalo? Ten systém označil více než 20 000 rodičů špatně, jakožto možné podvodníky. Nevím, jaké bylo to celkové číslo těch vyhodnocených podvodníků, každopádně přes 20 000 lidí, tak to bylo označeno vlastně neprávem a mnohem častěji šlo o ty, kteří měli nějaký imigrační původ nebo nějakou imigrační historii. S tím, že dokonce u těch rodičů, co měli dvojí občanství, tak tam to bylo systematicky označováno jako velmi pravděpodobně podvodné nebo vlastně jako velmi podezřelé, tudíž s největší pravděpodobností podvodné. Těmto lidem byly vlastně ty dávky pozastaveny, takže v určitém období, a ne úplně krátkém, byly to buď dlouhé měsíce, nebo často i roky, u některých to bylo dokonce až 8 let, tak jim ty dávky byly úplně pozastaveny. Což když třeba tam popisovali příběh právě jedné matky samoživitelky s dvěma malými dětmi, tak si umíte představit, jaký je to zásah do rodinného rozpočtu. Část těch lidí vlastně nemohla vůbec financovat ani potřeby svých dětí nebo bydlení. Došlo to vlastně nakonec tak daleko, kdy vlastně to bylo označeno za tisíce zničených rodin a došlo tam k několika spáchaným sebevraždám těch rodičů, kterým byly takto odebrány ty příspěvky na děti. Byl to rok 2012, jak říkám, takže naštěstí už jsme o něco dál. Časem se vlastně v těch soudních řízeních a těch jako kontrolních mechanismech ukázalo, odhalilo se, že tam byly určité chybné kroky, chybná vyhodnocení a těm lidem došlo potom k nějakému napravení, k dovyplacení, k omluvě a tak dál, ale jak sami cítíte, tak ve chvíli, kdy prostě máte napjatý finanční rozpočet, jste na tom špatně, máte malé děti, 2, 3, 4, 5, jo, tam byly různé příběhy, můžete vygooglit, tak to není něco, co byste chtěli, aby takto vlastně ty algoritmy, to strojové učení a jiné druhy nových technologií vlastně fungovalo. Proč to říkám, není to, abychom si řekli, raději vůbec technologie používat nebudeme. To v žádném případě, protože si myslím, že to by bylo jednak neúčelné, protože si myslím a uvidíme potom s kolegy, určitě o tom budeme dál mluvit, technologie nám mohou v mnoha ohledech pomoci, jsou to velcí pomocníky, zvlášť když jde o obrovské množství dat, zpracovávání různých druhů údajů, ať už osobních nebo jiných. A myslím si, že by to bylo neudržitelné, protože cítíme, že ta doba jde dopředu, ta digitalizace jde dopředu, jak říkal kolega z Norska.
třeba s tou měnou a tak dál. Myslím, že by to bylo i nerozumné, protože plýtváme mnohdy lidskými silami na věci, které můžeme krásně automatizovat a vůbec není problém na ně použít nějaký druh strojového učení nebo jiné technologie. Cílem tohoto příběhu je spíše poukázat na to, že ta technologie sama o sobě není špatná ani dobrá, ale můžeme ji použít k různým účelům a zejména pokud nerozumíme úplně tomu, jak funguje, tak právě můžeme dojít zrovna třeba tady k tomu diskriminačnímu výsledku nebo výsledku, který nemusí být jenom diskriminační, ale může být nějakým způsobem nespravedlivý, zavádějící a tak dál. Tím už se dostávám oslým můstkem k tomu, co vlastně mě žádala na začátku Adriana, a to je nastavení právní regulace, právních pravidel. Tam si myslím, že je vlastně důležité co nejvíce nesvazovat ruce těm technologiím, aby se mohly dále rozvíjet, abychom mohli opravdu ty inovace používat, ale zároveň se snažit je nastavit tak, abychom ošetřili co nejvíce potenciálních možných konfliktů nebo zásahů, zejména do těch základních lidských práv, zvláště do těch úplně nejvíce citlivých, ať už je to právě právo na život, nelidské ponižující zacházení, ale je to taky právo na soukromí, svobodu projevu a tak dále. Vím, že o tom potom bude kolegyně Patinová mluvit blíže o těch konkrétních, takže nebudu zabíhat. Já jenom nastíním, jaké jsou dvě základní takové evropské regulatorní odpovědi na tuhle, nejenom na tuto situaci, ale obecně na ten status quo. Jedním z nich je práce na půdě Rady Evropy, druhou z těch odpovědí je Evropská unie a její iniciativa. Možná krátce jenom, proč budu mluvit o obou těch iniciativách, proč je považuji za důležité, je to, že vlastně Rada Evropy sdružuje 640 států, je to takové širší plénum. Do nedávna to bylo vlastně 47 států, včetně Ruské federace, která ale letos v únoru byla tedy vyloučena z tohoto společenství. A Rada Evropy vlastně funguje tak, že opravdu jejím primárním cílem je ochrana demokracie, lidských práv a právního státu. Tady těchto opravdu základních hodnot fungování demokracie, vlastně byla to i nějaká odpověď vlastně na to, co se dělo v druhé světové válce, takže to byla taková jedna z těch velkých iniciativ a reakcí na to, aby už jako nedocházelo k něčemu takovému, k čemu došlo právě za té druhé světové války. Ty úmluvy a ty legislativní opatření, které tam vznikají, tak jsou velmi obecné. Když byste se podívali na tu úplně nejzákladnější úmluvu o lidských právech, kterou máme, Evropská úmluva o lidských právech, je ten zkrácený název, tak můžete vidět, že těch základních článků má pouze 18. Tak si řeknete, když třeba znáte české zákony, srovnáte si, já nevím, občanský zákoník, který má těch paragrafů 3000, tak si řeknete, hergot, pardon, ale co je to za regulaci, když má jenom 18 těch substantivních, těch hmotných článků. Je to proto, a třeba ta navrhovaná úprava o umělé inteligenci a lidských právech má zatím také 18 článků, je to zhora okolností, ne, protože by to muselo být právě 18 článků, ale zrovna to tak vyšlo, že vlastně toto společenství stanoví opravdu jenom ty velmi základní principy týkající se lidských práv, ochrany demokracie a ty opravdu základní zásady a nechává velkou volnost těm smluvním státům, jak si to sami upraví. Takže jim neříká, jak to mají upravit, ale říká jim, co má chránit a případně v jaké míře. Takže například, když se shodneme na té evropské úrovni, tak to může jít například o shodu o tom, že nechceme neomezené hromadné sledování osob v našich státech, byť víme, že třeba jiné státy to dělají, ale možná se s takovými státy úplně nechceme srovnávat, chceme poskytnout ten standard ochrany lidských práv vyšší, nebo nechceme právě, aby docházelo k hromadné diskriminaci, jak jsem popsala v tom úvodním příkladu. Nechceme například vyhodnocovat emoce lidí v reálném čase nějakými biometrickými způsoby. Nechceme nějaký social scoring, byť víme, že technicky to možné je. Takže tady jenom ukazuju, vlastně je to fungování té Rady Evropy, kdy vlastně ona se opravdu dívá na odpovědnost za výsledek, za tu ochranu a její v uvozovkách tak trošku jedno, jak k tomu ty státy přistoupí, pokud opravdu ten výsledek je dobrý. To znamená, že je přiměřeným způsobem chráněna ta hodnota, ty jednotlivá lidská práva.
Takže to je ten prostor pro uvážení států. Možná zmíním, protože už pomalu 10 minut se chýlí ke konci, že vlastně jde taky o v obou případech i u té unijní regulace, i u té regulace Rady Evropy, o to zajištění toho řetězce odpovědnosti, aby nám někdo v průběhu zajišťování té odpovědnosti nevypadl, protože můžeme, známe to, že vlastně vývojář se vyvíjí, řekne, ale vlastně já jsem vyvinul jenom tu technologii, ta sama o sobě je neutrální, někdo ji nasadí a nějak ji použije, pak je tam třeba ten koncový uživatel, je tam vlastně mnoho subjektů v tom řetězci, v tom life cyclu té umělé inteligence, takže tam potom se soustředíme na to, aby právě tam nebyla ta hluchá místa, kdy vlastně potom ten nejznámější případ je, že tady máme to autonomní vozidlo, které někoho zraní nebo zabije, srazí, a kdo za to bude odpovědný. Ale to je jenom ten jeden ukázkový případ, těch případů je celá řada. Možná k té unijní regulaci, a tam případně určitě doporučuji, spíše by to bylo na nějakou odbornou hlubší debatu, protože je to opravdu draft, který sám o sobě má přes 100 stran, takže není možné v jedné minutě ho úplně zhrnout, ale vlastně on se zejména soustředí na regulaci vnitřního trhu Evropské unie, spíš než na ten aspekt lidských práv, i když teda tam je samozřejmě zahrnutý taky, zavádí nějaký systém certifikace, který není úplně neznámý, protože víme třeba z jiných oblastí, například používání různých elektrických výrobků a tak dál, že vlastně certifikace je běžným nástrojem, který používáme, a také hodnotí rizikovost těch systémů. Některé můžou být nepřijatelné, jiné můžou být vysoce rizikové, jiné mohou být málo nízce rizikové, a podle toho se potom tam provádí určitý risk assessment, hodnocení dopadu těch rizik. Tolik možná k tomu jenom velmi stručně. Závěrem bych řekla takovou myšlenku opravdu do diskuze, se kterou rozhodně nemusíte souhlasit, a pojďme o ní diskutovat, že vlastně pokud se ptáte na to, jestli omezujeme určitým způsobem možná tu inovativnost a konkurenceschopnost těch technologií, té umělé inteligence vůči jiným velkým hráčům na trhu, což jsou zejména Spojené státy americké a Čína, tak pak říkám, ano, omezujeme, ale děláme to vědomně a děláme to s jednoznačným cílem, a to je nastavení určitých hranic v rámci těch našich liberálních demokracií, zejména s ohledem právě na ochranu těch základních hodnot demokracie, základních lidských práv a těch základních hodnot, které máme. A díky tomu taky, ale troufám si dodat, máme ten nejvyšší standard ochrany základních nebo lidských práv na světě, a vlastně jiné státy nebo jiná společenství se díky tomu od nás mohou inspirovat. Takže tolik za mě k úvodu. Děkuji moc. Moniko, byla jsem trošku ze stresu, jak jste rychle mluvila, a já sledovala naše tlumočníky znakového jazyka, jak to stíhají. Takže když tak, oni jsou výborní, stíhají, a když tak budu dávat víc minut. Každopádně k těm tématům i k té poslední otázce vlastně toho ekonomického rozvoje versus té regulace se určitě vrátíme. A já bych teď s tou trochu základní otázkou, my se stále bavíme o lidských právech, ale o jakých lidských právech se v souvislosti s technologiemi a jejich dopadem bavíme? To je hlavní otázka na Janu Patinovou z Pearson. Jano. Moc děkuji za pozvání. Vážím si toho, že se můžu účastnit tady jeho panelu. A chtěla bych poděkovat tedy i všem spolu partnerům toho projektu, že se věnují problematice lidských práv a technologií, a že vlastně tady tu vysoce odbornou debatu, která jinak probíhá v právních expertních kruzích, přenášejí do širší společnosti. Protože já si myslím, že opravdu hodně těch otázek v této oblasti je potřeba rozhodovat na politické celospolečenské úrovni, a nejenom na úrovni expertní. Jano, já jenom můžu říct, že vlastně děkuji moc za ten komentář a hned vás nechám, ale právě cílem je, aby tomu, co vyřešíte na té odborné úrovni, jsme porozuměli i neodborníci a hlavně třeba v tomto projektu novináři, kteří potom vlastně to mají tlumočit dál té veřejnosti. Takže určitě děkujeme, a děkujeme i za úsilí, které vy nakládáte na to, abychom my neprávníci tomu porozuměli. Tak já se vynasnažím. Na začátek kousek teorie. Vlastně to, že se nějaká oblast podnikání nebo dokonce činnosti státu může dostávat do konfliktu s lidskými právy, to je úplně nový fenomén. To se vlastně v historii lidských práv nikdy nestalo. Pokud podnikáte nebo pokud stát organizuje společnost, tak můžete se dopustit něčeho nezákonného, můžete se dokonce dostat do konfliktu s trestním právem, ale s lidskými právy to je vlastně úplně
nová zkušenost. Většina, nebo myslím, že skoro žádné firmy dosud neměly právní oddělení, které by mělo odborníky na ústavní právo, na lidská práva. Myslím, že Jan Klouda je možná tady v tom spíš výjimkou než pravidlem. Stejně tak advokátní kanceláře nemají týmy na lidská práva. To je vlastně debata, která přichází v posledních 2-3 letech. A zároveň i to, že vůbec připouštíme tuto debatu, že vlastně připouštíme, že technologie mohou systémově narážet na lidská práva, tak je určitým jakoby vyústěním další debaty, kdy jsme nejdříve hovořili jenom o etických aspektech technologií, hovořili jsme o tom, že technologie musí být důvěryhodné a vlastně zhruba od roku 1920 začíná jak Evropská komise, tak třeba Evropská rada připouštět, že musíme mít některé regulace, které právě zabrání tomu, aby se technologie dostaly do konfliktu s lidskými právy. Co jsou lidská práva a jak se vlastně liší od běžných zákonů? Lidská práva jsou v demokratickém světě běžným zákonům nadřazena. Je to vlastně velmi málo pravidel, jak říkala Monika, které tvoří takovou základní úmluvu mezi člověkem a společností. Vlastně podle přirozenoprávních teorií se vychází z toho, že s lidskými právy se člověk rodí, jsou nezadatelná, nescizitelná a společnost nemůže o tato práva nikoho připravit a dokonce je základní rolí státu tato práva chránit a garantovat. Takže to je vlastně pojetí a potom pod základními lidskými právy je zákon a potom případně podzákonné předpisy a samoregulace. Lidská práva lze omezit pouze dvěma způsoby podle vlastně pojetí evropského, případně amerického nebo vlastně pojetí v demokratických společnostech. Buď dochází ke konfliktu mezi dvěma lidskými právy, to znamená, může třeba dojít ke konfliktu mezi právem na svobodu projevu a právem na ochranu dobrého jména, dobré pověsti. Potom ústavní soudy nalézají vlastně nějakou hranici nebo nějaké omezení obou těch práv tak, aby bylo dosaženo spravedlivého výsledku a nějakého proporcionálního omezení jednoho nebo obou těch práv. A druhou možností je, že některá lidská práva přímo ve svém textu připouštějí omezení zákonem. Třeba lidské právo na soukromí připouští omezení zákonem, ale například právo na život nebo právo na lidskou důstojnost takové omezení nepřipouští. Takže tady jsou vlastně jakoby dva druhy lidských práv, přičemž některá teoreticky mohou být omezena, pokud se na tom celospolečensky v politické debatě dohodneme a vlastně takové omezení je pak uzákoněno. O kterých lidských právech se v souvislosti s technologiemi diskutuje? Určitě to nejsou všechna, ale taková 4 základní a plus jedno, o kterém se debatuje do budoucna. Prvním je právo na soukromí. Asi nikoho nepřekvapí, že technologie mohou být v konfliktu s ochranou soukromí, ale ne každý ví, že právo na soukromí je minimálně v Evropské unii základním lidským právem. Je to základní lidské právo, které může být omezeno zákonem a tady je třeba i různý pohled transatlantický. Ve Spojených státech amerických se nejedná o základní lidské právo a proto třeba i dlouho docházelo k debatám před přijetím GDPR o tom, jestli třeba právo na fyzickou bezpečnost je tak důležité jako právo na soukromí a jestli technologie nebo i jiné nástroje můžeme třeba použít k boji proti terorismu za cenu omezení soukromí. Právo na soukromí si myslím, že teď začíná být technologiemi dotčeno, řekněme za posledních 10 let se o tom určitě mluví, ale myslím si, že jsme jenom na začátku toho potenciálu technologií, řekněme negativního potenciálu v tomto směru, protože pokud se třeba bavíme o metaverzu, tak tam budou biometrické data zpracovávána tak, jako jsou dnes zpracovávány e-mailové adresy. Aby vůbec vlastně virtuální realita mohla fungovat, tak musí zpracovávat masivně biometrické údaje, biometrickou šablonu vlastně celého těla, pohyby očí, celá další kvanta biometrických údajů. Takže myslím, že tady stojíme na prahu velmi těžkých debat o tom, do jaké míry vlastně povolíme nebo umožníme omezení soukromí
na úkor vlastně zachování lidských práv. A takovou typickou technologií, o které se tady třeba teď hodně hovoří, je rozpoznávání obličejů. To je vlastně taková předzvěst těch budoucích vlastně technologií v metaverzu a ve virtuální realitě. Svoboda projevu vytváří velmi komplexní otázky v souvislosti s technologiemi. Vlastně první otázkou je vůbec právo na to, aby můj projev byl šířen. Svoboda projevu většinou je chápána v tom smyslu, že nikdo mi nesmí bránit v tom vyjadřovat svoje myšlenky, názory a jiným způsobem svoje postoje. Nicméně dosud bylo připouštěno, že soukromá společnost, která nějakým způsobem šíří názory jiných, se může rozhodovat, které názory šíří a které nešíří. Vydavatelství, rozhlasová stanice nebo i třeba nějaká malá platforma se může rozhodovat, které příspěvky otiskne, které ne, a já jako jedinec nemám žádný nárok přijít do novin a trvat na tom, že oni otisknou můj názor. Tady to vlastně, ten pohled se začal měnit se sociálními sítěmi, protože sociální sítě jsou tak velké platformy a jak tady bylo dopoledne zmíněno, i vlastně nástrojem šíření základních politických rozhodnutí a v podstatě je to takové už jakoby fórum blížící se veřejnému prostoru. A celospolečensky začala vznikat obava, že vlastně ta společnost, která provozuje tu sociální síť, by neměla už rozhodovat o tom, co bude a co nebude šířit. A potom vlastně teprve nedávno začala debata ohledně dezinformací a státy začaly mít i nároky nebo požadavky na sociální sítě, aby naopak některý obsah nešířili. A odpovědí vlastně tady na tu debatu je Digital Services Act na evropské úrovni, který nějakým způsobem prezumuje povinnost sociálních sítí minimálně nediskriminačně šířit příspěvky všech svých uživatelů a zároveň být transparentní v tom, které příspěvky třeba budou blokovány, jak bude s tím obsahem nakládáno. Takže taky velmi, velmi komplexní debata, která určitě není u konce a myslím, že je spíš na svém začátku. Právo na lidskou důstojnost se taky vlastně projevuje v celé řadě technologických oblastí, asi nejvíc v oblasti umělé inteligence, ale i u jiných technologií. A takovým tím centrálním motem je člověkocentrický přístup, postavení člověka versus softwaru, představa, že vlastně člověk je subjektem práv a nemělo by s ním být nakládáno jako z věcí. Takový typický příklad jsou třeba některé služby, které jsou nabízeny zadarmo a pokud sledujete vlastně k tomu takovou tu veřejnou debatu, tak se často říká, že pokud je nějaká služba zadarmo, tak vy jste ten produkt. A je otázka, do jaké míry mohu třeba obchodovat s pozorností lidí a prodávat tuto pozornost třeba zadavatelům reklamy a tímto potažmo degradovat toho člověka jenom na nějaký objekt, na nějakou věc, se kterou obchoduji. Myslím, že třeba jedna z těch hranic, kterou navrhuje nový akt o umělé inteligenci, je využívání podprahových technik nebo cílení na zranitelné skupiny lidí. Takže celá tato debata o lidské důstojnosti a technologiích si myslím, že je taky úplně na začátku. A je potřeba pořád vnímat, že velké technologické společnosti jsou pořád jenom firmy, jako každá jiná firma. A jejich základním cílem a smyslem je vytvářet zisk. Jejich smyslem není organizovat společnost nebo chránit lidská práva. A pokud nejsou nastaveny hranice a pokud někdo neřekne, že určité využívání technologií je nezákonné v rozporu s lidskými právy, tak je zcela legitimní, že velké technologické společnosti tyto techniky využívají k vytváření zisku. A vždycky mě teda překvapuje, proč se tomu někdo diví a proč se nad tím někdo pozastavuje nebo to považuje za nemorální, neetické, nehezké. Právo na rovné zacházení, to už tady vlastně bylo taky v dopolední části nebo v prvním panelu zmiňováno, Alžběta Krausová zmiňovala personalizaci. Myslím si, že personalizace, segmentace jsou dnes úplně běžné techniky vlastně v jakémkoliv retailovém podnikání. Podnikatelé nebo poskytovatelé služeb si zákazníky dělí do nějakých segmentů a přistupují k ním odlišně. A je otázka, v jaké míře nebo ve kterém okamžiku by toto mělo začít narážet na právo na rovné zacházení.
GDPR k tomu dává takový jakoby nápad nebo podnět, že v okamžiku, kdy se ten zásah blíží právním účinkům a tak, jak tady třeba popisovala v hlubokém lidském příběhu Markéta na začátku, tak tam by vlastně to mělo začít být blokováno právě právem na rovné zacházení. Ale může to být teda typicky u technologií využívaných státem, ať už se bavíme třeba o prediktivním soudnictví nebo predikování páchání trestných činů, ale i přiznávání nějakých dávek práv, které vlastně stát musí garantovat všem občanům, ale i u soukromých společností, pokud třeba pojišťovna začne odmítat určitým skupinám občanů poskytovat pojištění, nebo jim ho bude poskytovat, ale za vyšší cenu, nebo třeba banky nebudou chtít s některými skupinami občanů jednat jako s klienty, tak tam to může narážet na lidské právo na rovné zacházení. A takové jakoby potenciální nové právo, které už tady zmínil Jan Vobořil, se někdy označuje jako právo na analog. A tam je otázka, jestli vlastně by měly existovat některé minimální služby státu, které by mohl využívat každý občan, včetně lidí, kteří nechtějí využívat technologie. To znamená, jestli je možné, aby stát umožnil interakci vlastně se základními službami jenom lidem, kteří mají přístup k určitým technologiím, anebo aby bylo garantováno vlastně rovné zacházení lidem, kteří technologie využívají a kteří technologie nevyužívají. A já to uzavřu takovými třemi myšlenkami. Myslím, že dnes už není pochyb o tom, že lidská práva musí být zajištěna nejenom ve fyzickém světě, ale i ve světě digitálním. Nicméně celý státní aparát, který vlastně tady je od toho, aby nám lidská práva garantoval, tak umí dobře fungovat ve fyzickém světě, ale má velmi malou zkušenost s fungováním v digitálním světě. Všechny dozorové orgány, policie, ministerstva, vlastně všechno, co tvoří stát, tak mají jenom pár let, někdy třeba i pár měsíců zkušeností s tím, co vůbec digitální svět je, jak v něm mají fungovat, jakýkoliv dozorový orgán, vlastně když má něco vymáhat nebo vůbec dozorovat v digitálním světě, tak je úplně bezradný. Takže taková myšlenka, jako která napadla jak evropské zákonodárce, tak vlastně na lokální úrovni je, no tak pojďme spolupracovat s těmi velkými technologickými společnostmi, které tomu prostředí rozumí a nějak nám pomohou to tam všechno zajistit. Na to já říkám, to je samozřejmě dobrá myšlenka, spolupráce je určitě dobrým podpůrným nástrojem, ale tím garantem lidských práv musí zůstat stát. Tuto pravomoc prostě nelze delegovat na technologické společnosti, které mají úplně jiný cíl, smysl, účel. A stát musí najít prostředky, musí se zorientovat v tom digitálním světě minimálně dost na to, aby nám jako občanům ta lidská práva garantoval. Děkuji moc a já jenom doplním, že tématu vlastně práva na analog a digitálnímu vyloučení se budeme věnovat ve čtvrtém panelu, takže zůstaňte s námi až do odpoledne. A já bych předala mikrofon a klikátko mě, mikrofon kolegovi, děkuju. Zase si tam dáme, aby viděli i naši diváci online, kdo bude mluvit a vaše jména. Já bych se zeptala Honzy Cloudy, který vlastně, jak jsem říkala, je tady i za výbor moderní technologie a lidská práva při radě vlády, ale zároveň i na pozici viceprezidenta Vodafonu Česká republika. Já bych se nejdřív zeptala z pozice výboru, a to je náš výbor, váš výbor, tvůj výbor, komentoval několik vládních iniciativ, ať už to byly ryze české iniciativy jako informační koncepce Digitální Česko a hledal tam rizika, nebo evropského, více evropského charakteru, přetlumočené do českého kontextu jako Národní plán obnovy. Také se výbor vyjadřoval v době covidu. Chtěla jsem se zeptat už více z toho českého hlediska, je něco v těch dokumentech, co systematicky vidíte jako nedostatek, na co poukazujete systematicky, co se vlastně kopíruje a říkáte si, ten stát to nevidí a v těch dalších strategiích to prostě nezahrnuje, nebo je tam i nějaký posun? Jak to vidíš? Přemýšlím, jestli na to máme dost času, na takhle širokou otázku, ale těch 10 minut já to zkusím zvládnout.
Tak my jsme tyhle ty dokumenty, o kterých ty jsi hovořila, tak my jsme je v průběhu posledních asi dvou nebo tří let připomínkovali opakovaně, a než teda se dostanu do konkrétního detailu, tak si myslím, že ten největší nedostatek, který jsme tam shledali, je vlastně nedostatek pozornosti vůbec oblasti lidských práv. To znamená to vlastně uvědomit si, kde může nějaká hrozba, kterou vnímáme třeba jako krátkodobou nebo okamžitou, se překlopit do nějaké dlouhodobé, po případě, kde můžeme využít, jako třeba u toho Národního plánu obnovy, využít příležitosti, že nám teď Evropská komise dává peníze na to, abychom mohli nějakým způsobem rozvinout svoji společnost, infrastrukturu a posílit třeba i oblast lidskoprávní agendy. A ty konkrétní otázky, které jako se domníváme, že by bylo vhodné mít na paměti, tak ono to vyplývá samozřejmě z toho, co už tady zaznělo v tomhletom panelu, ale já bych možná se ještě ponořil o kousíček hloubš. Já si myslím, že to základní uvědomění asi všichni chápeme, že lidská práva jsou něco, co považujeme za věc, která je jako daná, protože to říká někde nějaký dokument, nějaká listina, takže jsme se naučili na to spoléhat. Říkáme si, dobře, tak tohle je nějaká chráněná oblast, do které teda mi nikdo, ani stát, ani jiný občan nepoleze. První věc, kterou je asi potřeba si uvědomit, že ta ochrana není samozřejmě absolutní a ne každý zásah do nějaké té komfortní zóny, kterou považuji za oblast základního lidského práva, se považuje za zásah přímo na té lidskoprávní rovině. Existuje spousta různých nápravných opatření, kdy se můžete bránit zásahu do soukromí, poškození dobré pověsti, a nebavíme se o té rovině lidskoprávní, ale čistě občanskoprávní. A z pohledu užívání nebo zavádění těch moderních technologií, o kterých se tady primárně bavíme, tak já tam takhle na úvod vidím si tři základní problematické oblasti, které potřeba mít na paměti. Za prvé to, co už i tady zaznělo, že vždycky je potřeba se dívat na lidská práva tak, že jedno lidské právo, nebo respektive výkon toho jednoho lidského práva končí tam, kde začíná výkon lidského práva jiného, nebo kde naráží výkon toho mého lidského práva na výkon téhož práva někým jiným. To je první věc. Druhá věc, že existuje z definice a hned od počátku velká nevyváženost mezi uživatelem technologií, který se prostě snaží nějakou technologii použít k tomu účelu, pro který se domnívá, že byla stvořena, a tím, kdo tu technologii vytvořil a kdo ji nabídl k užívání. Je tam informační disbalance, protože samozřejmě ten uživatel nemá tak podrobný vhled, aby dokázal vždycky správně vyhodnotit, jaké důsledky pro něj bude užití technologií mít. Když vezmete mobilní telefony, to je asi nekonečná diskuze dneska, je třeba dobu covidu, kdy jsme řešili takovéto trasování, tak lidi ani v tu dobu vlastně nevěděli, jaká data zpracovává o nich mobilní telefon, a řešilo se, že to trasování a předávání informací a to takzvané šmírování, jak se říkalo, dělají mobilní operátoři. Ale v zásadě nikdo nerozumí tomu, že tu úroveň dat, která byla potřeba pro to trasování, třeba mobilní operátoři vůbec nemají, no ale že jsou schovaná na mnoha místech v telefonech a poskytují se dál, aniž by o tom uživatelé věděli. A potom je, řekněme, třetí oblast, a ta oblast je uvědomění, že když používám nějakou moderní technologii, která má přinést nějakou výhodu, něco zjednodušit, usnadnit, tak ale zároveň je potřeba se podívat i na to, jestli mi zároveň ta stejná technologie nepřináší nějakou hrozbu někde jinde. Já tady mám konkrétní příklady, protože to je vlastně výchozí úvaha, se kterou jsme začínali činnost našeho výboru v rámci Rady vlády pro lidská práva. A když jsme tam vlastně tady to pojetí přednesli, tak se ukázalo v rámci rady, že to je jako téma, které je nosné a je i vlastně průřezové přes další agendy, které se v rámci rady probírají. Takže jeden pohled třeba u těch moderních technologií je, že pomáhají začleňovat lidi do společnosti, do pracovního procesu. Maminky na mateřské, lidé vyššího věku, lidé s nějakým handicapem. No ale na druhou stranu, v případech, kdy někdo nemá z nějakých důvodů přístup tady k těm technologiím, tak naopak to může vést k opačnému dopadu, k nějakému vyloučení ze skupiny. Viděli jsme to třeba v době covidu, kdy se společnost stala závislá na online technologiích, děti se učily z domova a řešilo se jako poměrně závažné téma, že rodiny, které si nemohly dovolit vybavit svoje děti počítačovou technikou, tak čelily
jaksi obtížnému přístupu ke vzdělání, a když to dovedete do důsledku, tak právo na vzdělání už je jedním ze základních lidských práv. To znamená vlastně v důsledku té nerovnováhy v přístupu té stejné technologii, která jinde přinášela benefit, tak někdo jiný utrpěl třeba újmu z toho pohledu. Mám tedy těch příkladů víc, zastavím se tady z toho jenom u jednoho, a než půjdeme dál. A to bylo, co paní doktorka Patinová zmínila, právo na informace nebo právo na svobodu slova a ochranu z hlediska cenzury. A tohle je věc, která třeba v dnešní době je jedna ze stěžejních věcí z mnoha důvodů. Víme, že ministerstvo vnitra už pracuje na návrhu zákona, který má zajistit možnost ministerstvu vnitra rozhodnout o tom, že je potřeba zablokovat přístup k určité informaci, k určité webové stránce například. Ale když, jak si teď pomineme to, jestli ten návrh je nebo není dobře připravený, tak důsledkem takovéhle právní úpravy je, že se nám nastaví nějaký standard chování do budoucna, protože v důsledku takovéhohle zákona dostává jeden státní úřad možnost rozhodnout a teď se omezí tohleto základní lidské právo, právo na svobodu slova, právo na informace, právo na kde co. A tohle to se potom stává už součástí jednak nastavení mysli, zákonodárství a postupně se nám ty standardy posouvají, čili já vidím i hrozbu, která v dnešní době si myslím je poměrně nešťastně jaksi posilována i emocemi, které jsou tady kolem jedné války tady v Evropě a druhé možná někde na Tajvanu, vlastně vybudit v lidech, že je nezbytné v důsledku toho strachu si nechat omezit nějaká svá základní práva, protože to přinese nějakou budoucí výhodu. A tohle to si myslím, že je strašně nebezpečná věc a společenská diskuze, o které tady zaznělo, musí tohle to řešit. Jo, protože takhle snadno bychom ta práva odevzdávat neměli. Konkrétní další příklady, kde si myslím, že... A teď nevím, kolik mám ještě času, Adriano? Ještě 3 minuty. No, tak zkusím trochu sprint teda. Ale další třeba oblasti, ve kterých ta moderní technologie můžou a budou mít dopad, je třeba lidské zdraví. Bavili jsme se o tom i právě v rámci našeho výboru, když jsme se bavili s odborníky na zdravotnictví a oni nám vysvětlovali, do jaké míry už dnes lékaři spoléhají na doporučení umělé inteligence, ať už to teda je nebo není umělá inteligence i z pohledu terminologie využívané v rámci Evropy, doporučení léčby nebo doporučení postupu, jak s konkrétním pacientem nakládat. No ale samozřejmě ten algoritmus je naprosto neprůhledný, netransparentní, někdo ho nějak udělal, někdo ho nějak vymyslel a nejsme schopni tam mít jaksi kontrolu nebo oponentní posudek nad tím, jestli tedy ta léčba je rozumná nebo ne. A když domyslíte do důsledku věci, které taky v rámci veřejného prostoru se diskutují stále více, jako je eutanázie nebo rozhodnutí o odpojení lidí od přístrojů, tak tímhletím postupem vlastně postupně i těm moderním technologiím bychom odevzdávali možnost autonomního rozhodnutí o životě s nějakou omezenou možností kontroly. Svobodu tady ochrany obydlí a tak dále. Můžeme se pustit samozřejmě do spousty dalších oblastí, ale nechci, aby to vyznělo jenom negativně. Samozřejmě ty moderní technologie mají obrovský pozitivní dopad a paradoxně i v těch oblastech, ve kterých, když se ty technologie zneužijí, tak ten dopad je zase negativní. Čili teď jsme tady hovořili o svobodě projevu nebo možnosti šířit myšlenky, šířit slovo. No to je úplně prostě fantastické. Tam je nekonečné možnosti, jak já můžu oslovit lidi kolem sebe způsobem, který předtím nebyl vůbec myslitelný. Takže z hlediska mé realizace práva, základního práva na svobodu projevu, tak je to jako skvělá věc. Petiční právo. V době covidu je třeba paradoxně právo shromažďovací, že se na Teamsech se dělala různá setkání, která v tu chvíli nebyla možná fyzicky. Výkon volebního práva třeba, jo? To možnost vzdálené volby, vůbec podílet se na správě veřejných věcí, že se nám jako občanům dostává do ruky daleko větší množství informací, než by předtím bylo, protože ruku na srdce, kdo by se vydal autobusem koukat na vývězku někde na nějakém úřadě, co se děje. Ne, tak na internetu se můžu podívat, informace tam vidím a musí tam být. Právo na přípravu k povolání, právo na práci, vzdělání, ochrana zdraví při práci, čili je tam spousta nesmírně pozitivních dopadů, které ty moderní technologie přináší, jenom je potřeba vždycky nebýt úplně zaslepen a jak si chápat i tu druhou rovinu, která je s tím spojená. A pan doktor Obořil, myslím, že buď tady, nebo i u jiných příležitostech právě o tomhletom i mluví, že prostě řada těch
technologií, které třeba pomáhají podporovat veřejný pořádek, různé bezpečnostní systémy, rozpoznávací kamery. Prostě jejich využití se v některých případech dělá způsobem, který už ale překračuje nějakou základní hranici toho, jak by se měly využívat, a může vést k tomu, že extenzivním využitím naopak třeba ohrozí něčí soukromí a tak dále. Takže z mého pohledu ten potenciál moderních technologií je v podstatě nekonečný, dá se tam dělat cokoliv, ale z pohledu lidskoprávního ten test proporcionality, nebo jak ho nazveme, to znamená to zvážení, jestli to nějakým způsobem neblaze nezasahuje někam, kam už bychom nechtěli, by měl být prostě nezbytnou součástí všech diskuzí, a hlavně by měl stát a regulátoři, protože u soukromých subjektů to asi moc čekat nelze, aktivně naslouchat odborníkům z praxe, jako jsme třeba tady my čtyři, a samozřejmě všichni ostatní v sále teď, ale naslouchat, protože to jsou specifické věci, které prostě legislativec sedící v lavici nebo minister ve své židli nemůže vidět, nemůže pochopit, čili tohle to je strašně důležitý. Aby proto, co říkala i paní doktorka Patinová, aby stát mohl garantovat výkon těch základních lidských práv, tak musí ale poslouchat a brát vážně ty, kteří tomu rozumí a snaží se tu oblast nějak podpořit. Tak ve zkrácené verzi bych asi, ještě nevím, teda jak si nepamatuju, jak zněla původní otázka, ale... To nevadí, ale bylo to souvislé, plynulé a stále sledují naše tlumočníky znakového jazyka a zvládají to perfektně. Tak já děkuji moc. Toto byl takový výkop různých pohledů z praxe i více z té legislativní úrovně. Já bych měla hned, než předám vlastně i možnost řečníkům se ptát mezi sebou, protože často takhle v této sestavě spolu nesedíme. Je nějaká otázka z pléna? Máme další mikrofon, takže můžeme vám přinést. Nestyďte se, zvedněte ruku. Bojíte se? Dobře, vyzvu i naše diváky online. Můžete využívat Slido, máte tam kód, prosím, jestli máte na naše řečníky nějakou otázku. A já možná začnu takto. Nejdřív budu hodná a dám vám možnost se ptát, anebo když tak komentovat mezi sebou, protože možná tuším, že něco, co řekla právě paní doktorka Patinová, možná ty, Honzo, i z pozice budeš chtít nějak okomentovat, nebo Monika Hanych bude chtít okomentovat, nebo se zeptat. Takže možnost je na vás, než se začnu ptát já. Radši si regulujte tu debatu. My si tu svobodu projevu uchopíme podle sebe, aby se to náhodou nějak nezvrhlo. Mě spíš napadlo takový jenom jako komentář, protože to zmínil Honza Klouda v tom zdravotnictví. Tam si myslím, že to je obrovská oblast, která je velmi citlivá a kterou doposud jsme nechávali taky někdy stranou, že ta diskriminace, ta svoboda projevu, to jsou taková ta první lidská práva, která nás při použití technologií nebo i té umělé inteligence napadají, ale přitom právě na výboru, když jsme diskutovali, tak jsme zjistili, že je obrovská škála mnoha systémů, které opravdu v tom zdravotnictví už jsou využívány a mohou ovlivnit to, jaká léčba vám bude třeba nasazena, nebo jaké rozhodnutí prostě bude těmi lékaři učiněno. Přičemž já jsem třeba narazila na takový zajímavý případ, tak jsem to chtěla dát jenom třeba jako k diskuzi, jestli to vnímáte stejně, kdy vlastně byl jeden návrh, že vlastně kdo bude chtít nějakou jako lepší zdravotní péči, tak prostě bude ale poskytovat právě ty svoje osobní údaje, že bude vlastně jakoby platit v uvozovkách za tu léčbu svými daty, prostě i citlivými, protože v tom zdravotnictví to asi znáte sami, že jsou poměrně citlivá, ale tam mi přišlo, že vlastně je to úplně jako falešný pocit o možnosti rozhodování a nakládání se svými osobními nebo citlivými údaji, protože neexistuje téměř nikdo na světě, kdo by dobrovolně řekl, že nechce lepší léčbu, protože když se jedná o vaše zdraví, tak je to vlastně natolik jako intimní, integrální součást vlastně sebe sama a zároveň ta léčba je tak drahá, že vlastně odmítnout
platit těmi osobními údaji by mohli vlastně jenom buď velmi bohatí lidé, kteří by to jakoby mohli doplatit, anebo někdo, kdo teda opravdu jde proti tomu systému, možná jako, někdo, kdo to dělá jako nějaké gesto, ale naprostá většina lidí bude samozřejmě chtít tu lepší léčbu, protože se to týká jich samotných nebo třeba jejich nejbližších. Takže ve skutečnosti mám pocit, že někdy nám taky ale to použití těch technologií vlastně nastavuje jakoby falešnou možnost volby a to bych, na to bych chtěla upozornit, že mi to přijde velmi nebezpečné, třeba potom i u svobody projevu, ale v tom zdravotnictví mě to přišlo jako obzvlášť jako viditelné, takové jako názorné, nevím, jak to vnímáte, nebo jestli na to chcete nějak reagovat. Já možná jenom jako krátkou poznámku k tomu, že ono i z hlediska jako nějaké neutrality těch datových setů, pokud bych měla vlastně nějaký umělý výběr ještě k tomu jako na základě úplně jako nejasných kritérií podle toho, kdo se mi rozhodne do toho datového setu přispět a kdo ne, tak by to vlastně potom jako mohlo automaticky vést k nějakým předsudkům nebo k nějakým jako bias vůbec ve výsledcích a paradoxně by to teda pro všechny mohlo vést jako k horší léčbě. Tak já vyžu tady ten skvělý mikrofon s tou bambulkou, to se mi vždycky líbilo novináři, když někde tak mají takovou tu bambuli. No, já si myslím, že tady tahle ta otázka má zase mnoho rozměrů a ta první podle mě spočívá, podle mého názoru spočívá v tom, že občas máme pocit, že když je něco základní lidské právo, tak to znamená, že všichni mají možnost to vykonávat úplně stejně, ve stejném rozsahu, stejným způsobem. To znamená, že je tady jakási rovnost, která zaručuje vždycky všechno všem stejný. A ono to tak není. A není to tak proto, protože společnost je prostě rozdělená z mnoha důvodů. Když dám příklad právo na vzdělání, tak samozřejmě mám nárok na nebo základní lidské právo získat vzdělání od státu v nějakém rozsahu, ale samozřejmě někdo holt si může dovolit studovat na Harvardu, někdo si to dovolit nemůže a musí studovat v České republice, někdo nemůže ani studovat v České republice, protože se musí starat třeba o někoho blízkého, nemá na to čas, takže jako ta výchozí myšlenka je o tom, že vlastně ne všichni mají stejnou věcnou nebo faktickou možnost ta práva, která jsou jim garantována, využít. A to se vracím zpátky k tomu, co jste říkala i o tom zdravotnictví, že samozřejmě ta nerovnost z hlediska přístupu k léčbě, tak ta tady asi vždycky byla, je a bude. Vidíme často články o tom, jak je problém v různých oblastech České republiky vůbec získat péči nějakého druhu, jak daleko se, nebo jak dlouho se dojíždí k nejbližšímu lékaři. Takže tahle ta nerovnost tam bude a myslím si, že ta otázka, jestli poskytnutím nějakých osobních údajů nebo nějakých citlivých údajů bych měl mít nárok nebo právo teda získat lepší léčbu, že to je otázka, která je opravdu za prvé filozofická velmi a za další zase je pro mě součástí nějakého toho balančního testu, protože já na jedné straně mám svoje zdraví a mám tady nějakou možnost, jak si pomoci k léčbě, kterou bych jinak nemohl mít, pokud bych ty osobní údaje neposkytl. Asi víme, že v dnešní době ochrana osobních údajů pod v režimu teda GDPR stojí na principu, že vlastně nikdo nemůže podmínit poskytnutí služby tím, že by od vás dostal poskytnuté zpátky osobní údaje. Takže takové to, když mi tady nedáte souhlas, tak já vám nic neposkytnu, tak to fungovat nemůže. Jsou samozřejmě určité výjimky popsané v zákoně, kdy je potřeba kvůli uzavření smlouvy. Vidím pana radního tady našeho, takže třeba v telekomunikacích to tak je, že my máme prostě v zákoně napsáno, že telefonní, že jméno a příjmení, datum narození a tak dále. To jsou prostě údaje nezbytné pro to, abych mohl uzavřít smlouvu a tu službu začít poskytovat. Ale v principu je tahle ta výměna vyloučená. A zrovna nedávno jsme tohleto téma diskutovali a myslím si, že ten formalistický přístup, který zase na jedné straně chrání to lidské právo, které říká prostě ne, nemůže nikdo chtít zasahovat do vašeho soukromí pod záminkou poskytnutí služby, může někde narazit na to, že vlastně vylučuje možnost někoho získat službu, i kdyby ty data chtěl takhle tou výměnou poskytnout. Takže já si myslím, že i třeba v tom zdravotnictví ta debata v tomto duchu prostě bude muset proběhnout a nebude vůbec jednoduchá. A vždy nebude jednoduchá i z toho důvodu, že ať chceme nebo nechceme, tak na konci dne tam stejně bude ekonomický zájem někoho, kdo vyrábí ten systém, kdo ho prodává do těch nemocnic, kdo prostě tam bude chtít dodávat ty léky. Takže
prostě je tam riziko a to tam z mého pohledu prostě vždycky bude. Nejsme schopni se zbavit. Na druhou stranu ruku na srdce, kdo z nás dneska má důvěru ve způsob, jakým vzniká léková vyhláška úhradová, takže jako ta je na papíře a taky to není úplně transparentní, jaká léčba se k lidem dostane. Jo. Takže, ale tohle je nesmírně jako citlivá otázka a možná i některá paradigmata dnešní prostě budeme muset jako změnit. To byla krátká odpověď, prosím. Já se možná chopím mikrofonu, aby ty odpovědi... Tak, máme tady otázku, to je skvělé. Právníci právníkům. Díky. Já nemám asi otázku, spíš takové jako doplnění nebo možná zajímavost ohledně právě těch zdravotnických dat. Ono bylo řečeno vlastně, jakým způsobem tedy by osobní data mohla přispívat ke kvalitě léčby, ale vlastně z doby covidu jsme tady měli i takový příklad, kdy skoro to vypadalo, že naopak osobní data můžou vést k odepření léčby, kdy se vlastně v té době toho největšího píku na nemocnice vlastně objevily přímo i z úst vlastně ředitele tehdejšího ústavu zdravotních informací a statistiky takové nápady, že by se vlastně ti lidé selektovali podle osobních údajů v Národním zdravotním informačním systému s tím tedy, že by se podle těch dat o jejich zdravotním stavu předpovídala nějaká možná úspěšnost léčby a potom by tedy se rozhodovalo, komu ta léčba bude přidělena, komu ne. Samozřejmě z dnešního pohledu to vypadá velmi cynicky, cynické to svým způsobem je, na druhou stranu asi ta doba byla taková opravdu extrémní, nicméně je to takový příklad toho, jak skutečně data shromážděná původně k úplně jiným účelům, k nějakým statistickým, najednou se měla nebo mohla stát nějakým nástrojem, tedy opravdu k rozhodování o životě a smrti. Děkuji moc za komentář a já jenom zrovna k tomuto jsem si vypsala z toho technologického desatera, které výbor vydal v době covidu. Tam přesně bylo toto formulováno a teď se otázka hned bude následovat. Ani za výjimečných situací nesmí být existující nástroje a procesy využívány k zásadně odlišnému účelu, než pro jaký byly původně vytvořeny, například ke sledování profilování obyvatel. Není možné data sbírat nadměrné množství a propojovat data v registrech způsobem, který by významně měnil jejich dříve určený účel. To se psalo v tom doporučení, v tom technologickém desateru a moje otázka, protože Honzo, ty jsi na to narazil, je spolupráce toho veřejného sektoru, soukromého té teorie a praxe, samozřejmě i akademického sektoru. Jaká největší narušení v době covidu jste viděli? Některá z nich už byla zmíněna, tak jestli nějaká nebyla zmíněna, doplňte prosím. A spíš ta důležitější otázka je a co se od té doby zlepšilo? Co se změnilo? V desateru se poukazovalo, kolegové z JURE poukazovali, věřím, že i vy na svých úrovních. Jak ta narušení, která jsme viděli v době covidové, nám pomohla ty systémy nebo tu vizi třeba naší veřejné správy zlepšit? Já si můžu takový obecný bod, a možná to řekl Jan Boboři, ale i Jan Klouda, že vlastně ta největší rizika se dějí, když buď stát nebo kdokoliv jiný jedná v panice, v reakce na nějakou krátkodobou vlnu náladu. A myslím si, že to jsme viděli velmi silně právě v té covidové době. A nejsem si jistá, jestli jsme se z toho teda poučili. Asi do nějaké míry ano, protože zřejmě v rámci LIA, prostě v rámci nějakého vyhodnocení dopadu legislativy, vyhodnocujeme třeba i dopady na lidská práva systémově. Takže myslím, že nějaké jako postupné změny tam jsou, ale zdá se mi, že to je vlastně takový jako nebezpečný trend. Viděli jsme to reakce na teroristické útoky, prostě takové to jakoby silné události, které působí na naše emoce a kde najednou máme pocit, že to by měla být ta nejvyšší priorita, všechno ostatní by mělo jít stranou, tak tam by asi ta lidská práva právě stranou jít neměla. Myslím si, že možná teď začínáme teda tu covidovou dobu vyhodnocovat v tomto směru a možná i jako širší poučení, jako jednat v panice většinou nevede k ničemu dobrému. Samozřejmě jednat rychle je někdy důležité, ale nějaký odstup a vlastně vrácení se k těm základním principům je velmi důležité. Takže to je pro mě asi to jako základní poučení a myslím si, že i ta státní správa si ho nějakým způsobem odnesla.
No, pro mě největší asi nebo riziko, no problém, který vidím, je toto nastavení myšlení, ten mindset. A ten si myslím, že se nezlepšil ani ve veřejném, ani v soukromém sektoru. To, co nám přidělávalo v době covidu obrovské starosti, tak bylo různé soukromé iniciativy, které chodily za jedním, druhým, třetím ministrem a nevím, za jakým úřadem, že mají skvělé řešení na to, jak budou trasovat nemocné a potenciálně nakažené lidi a že potřebují teda od nás ty databáze o pohybu našich zákazníků a že sice zabezpečení to nemají, ale že teď je důležitý zachránit ty miliony lidí, kteří by jinak jistě zemřeli, protože by kvůli tomu dostali covid. A tohle to je věc, která tady byla, která tady je a bude, že vlastně ten mindset je nastavený tímhletím způsobem, že pořád je tam ta snaha získat pořád víc a víc informací. Čili třeba to, co bylo v tom covidu, a to, co děláme i dneska, je, že zpracovatel nebo správce osobních údajů prostě musí být dostatečně sebevědomý na to, aby dokázal jak soukromým subjektům, tak ale i státu říct prostě ne. Tohle to je hranice, kterou máme nastavenou naším právem, to je hranice, která vyplývá i z lidskoprávních předpisů. Jsou to mimochodem ty zákony, které vy státe, jste sám, jak si dal do oběhu, takže nechtějte po nás, abychom je porušovali. V některých citlivých případech to pak třeba děláme tak, že si požádáme o stanovisko Úřad pro ochranu osobních údajů, ale to samozřejmě nejde dělat u všech těch základních práv, o kterých se bavíme. Čili to, co mě trápí, je ten mindset, kde nám trochu teda pomáhá i listina, která říká, že stát může konat pouze to, co mu zákon výslovně dovolí, zatímco soukromý subjekt může dělat cokoliv, co mu zákon výslovně nezakazuje. Ale to si myslím, že je obava, která tady, nebo riziko, které tady bylo a je to zase vidět znova, teď v tom návrhu zákona cenzurního, když to takhle řeknu, kde vlastně ten princip je, že ministerstvo vnitra, když bude mít dojem, že nějaká informace někde na internetu může ohrozit národní bezpečnost, územní celistvost, demokratické zřízení a tak dále, přičemž tam ani jeden z těch pojmů není vysvětlen, co to znamená, tak může nařídit, aby operátoři znemožnili přístup k těm konkrétním webovým stránkám. Je tam pravda teda posouzení i ze strany policie České republiky, jaksi podřízené tomu stejnému ministerstvu a můžou se dotázat i různých jiných silových složek, ale jo, čili tenhle ten mindset, že prostě ta moc má vlastně ambici sama sebe živit tím, že chce víc a víc, ten tady pořád je a u těch lidských práv to prostě bude pořád, ty se pořád budou osekávat. Tak jestli můžu navázat, zejména když jsme se teda pustili do toho naming and shaming zákona o blokování těch dezinformačních webů, který teda, pokud jsem to ještě dneska neřekla, tak považuji za extrémně špatný, což se snažím tak jako všude veřejně říkat, takže to není nic nového. Já vlastně souhlasím s tím, co zaznělo. Mně přijde vlastně velmi nevhodné ve chvíli, kdy opravdu stát jedná v té nouzové době systematicky tak, že nastavuje ten precedent do budoucna. Tím myslím, že když máme nouzový stav a prostě musíme řešit covid, jasně, pojďme řešit zejména ty extrémní rizikové případy, přeplnění nemocnic, umírající lidi, nějaké analýzy a tak dál, ale nenastavujme v tu dobu, jak má vypadat podoba třeba krizového zákona prostě pro všechny budoucí případy, protože jsme příliš ponoření v té jedné situaci. A pak ten zákon nebude fungovat, protože bude příliš specifický právě pro tu jednu situaci. A to si myslím, že se prostě může dít i v době té pandemie. A teď to vidíme i na tom dezinformačním zákoně, kdy vlastně opravdu je to zákon už jenom z té struktury. Já neříkám, že zákon nemůže mít 6 paragrafů, protože říkám, jo, třeba ty, na té úrovni Rady Evropy taky jsou ty dokumenty stručné. Ale opravdu udělat ad hoc zákon o 6 paragrafech jenom na dezinformace bez nějaké hlubší analýzy, bez nějaké kontextualizace, co už vlastně máme v existujících právních předpisech, považuji za spíše nevhodné a tam opravdu cítím, že je lepší, když by ten stát opravdu dal tu ruční brzdu a raději reagoval s nějakým zpožděním, protože on už stejně s tím zpožděním reaguje. A to je prostě bohužel jako výhoda i nevýhoda právní regulace, že mnohdy prostě reaguje až na ten společenský stav prostě ex post, až jako později, ale aby si právě jako sednul a v klidu prostě nejenom na základě té jedné zkušenosti, třeba války prostě na
Ukrajině, vytvořil takové ad hoc řešení. Což mimo jiné, kdyby například ministerstvo vnitra, což jsem jim teda i jako říkala, takže to zase není nějaká tajná informace, jenom prostě požádalo ostatní ministerstva, takže prostě jenom jako proces prostě nějaké spolupráce i v rámci státu, třeba o analýzu judikatury Evropského soudu pro lidská práva, tak už z té analýzy, kterou bychom jim rádi dodali, tak by vyplynulo, že vlastně to, co navrhli, je v rozporu s tou evropskou judikaturou. Ale bohužel ten systém taky může fungovat tak, že to třeba projde a pak někdo se na ten Evropský soud nakonec obrátí, dojde to k němu, ale bude to třeba celý ten proces taky může trvat 8 nebo 10 let a my budeme o 10 let dál, budeme vědět, že ten zákon nebyl dobrý a mohli jsme si to ušetřit právě tím, že bychom vedli jako otevřenější debaty. Takže za mě souhlasím s tím, co zaznělo. Myslím si, že stát by měl k tomu přistupovat zejména analyticky s tím odstupem, to, co říkala Jana Patinová, nejednat prostě jenom rychle s tou jednou vizí. A možná jsem chtěla ještě k tomu dodat něco, ale mezi tím jsem to zapomněla, tak pojďme dál. To nevadí, Monko, protože já se zeptám, vy jste říkala, stát by měl dát ruční brzdu, ale máme tady média, která se ptají, chtějí okamžité, že jo, na tlak i veřejnosti, chtějí okamžitou odpověď, okamžitá opatření. Takže já bych se možná, aby ta otázka byla konkrétní. Mluvili jsme o době covidu, o rizicích, o dopadech na lidská práva, jak jsme se ponaučili, nebo spíš neponaučili. A moje otázka na vás jako právníků z různých těch pozic ministerstva spravedlnosti, z advokátní kanceláře, v dvojroli i v korporátu Honzy Cloudy. Jak vy vidíte roli médií vlastně v tomto procesu, kdy byla možná narušována lidská práva? Viděla to média správně, neviděla to? Proč to neviděla? Přispěla k tomu, aby se něco odhalilo a zlepšilo? Nebo naopak, jaký na to máte pohled, když už toto kolokvium se jmenuje média a lidská práva v digitální době? Vaše zkušenost. Já možná jenom krátce. Mně se zdá, že média jakoby hodně podporují tu sezónnost, tu módovost. Vlastně to, co se děje, že vláda prostě v panice reaguje na nějaké téma. Tak já si myslím, že ta média jako nejdou proti tomu, že bys to snažila klidnit a říkat ne, ale to přece není takový problém, jako pojďme prostě si nechat nějaký odstup, ale že naopak vlastně jako u těchto silných témat jako podporují tu celkovou paniku. A teď je to možná jenom můj pohled, protože z pohledu právníka všechno vidím s takovým jako větším odstupem, ale takhle já vlastně čtu ta mainstreamová média. Já s tím v zásadě souhlasím. Já si myslím zaprvé teda, že role médií je naprosto klíčová, protože samozřejmě pokud někde dochází k hrozbě k ohrožení lidských práv nebo nějakému závadnému jednání, no tak to je jako práce nebo osvěta, kterou mají přinášet média a hledat ty příběhy. Ale zároveň tím, že jsem řekl slovo příběh, tak jsem se vrátil zpátky k tomu problému, že příběh je to, co ta média prodává, což mi naši kolegové z vnější komunikace pořád opakujou. A informace, fakta, argumenty, racionální debat, a to prostě v médiích neprodává a je strašně těžký to tam dostat a vůbec jako zajistit, aby to někdo četl. Takže souhlasím s tím, co řekla paní doktorka Patinová, že v době covidu to, co nás trápilo, byly ty články, kde se predikovali, co se předháněli hygienici, odborníci, virologové a já nevím, další experti, kdo napočítá větší počet mrtvých a nemocných a kdy skončí kapacita nemocnic. No a v tomhletom prostředí pro nás potom je strašně obtížný jako pracovat s tou racionální úrovní, kdy se bavíme o tom, co teda je rozumný a co není. Obzvláště když data, která vidíte a která zase získáte někde v nějakých vlastních diskuzích, vlastně neodpovídají tomu, co se vzbuzuje v médiích za emoce. Takže ano, role médií je naprosto klíčová, nezastupitelná, ale mají obrovskou moc a pokud s ní nebudou nakládat rozumně, no tak to pak povede k těm koncům, jako je tady cenzura, jako je spousta dalších věcí. No, takže tak asi. Já bych chtěla říct, že pohledu médií a vlastně tomu jejich chování naprosto rozumím právě z pohledu toho, že jsem i působila, pracovala prostě jako novinářka, redaktorka a tak dále. Takže vlastně mám pohled obou těch stran a často se snažím je posadit ty strany k jednomu stolu a je to opravdu někdy náročné si porozumět. Takže myslím, že vlastně ta trpělivost a ta snaha o porozumění oběma stranám, nebo to nejsou jenom dvě strany, jenom jako právo a média, ale třeba i politici v tom hrají roli, tak to je možná něco, co ještě tady nezaznělo.
ve chvíli, kdy ten politik vlastně má určitý třeba i jiný druh informací, může mít třeba nějaké interní informace, které ale nemůže zveřejnit, tak on přece nemusí naskakovat taky na tu vlnu těch otázek médií. A ty otázky médií jsou v pořádku a za mě je skvělé, že se ptají kriticky, dohloubky, opakovaně, že jednu otázku, která je zásadní, dokážou položit 12krát za sebou. Já jim v tom jako fandím a myslím si, že od toho tady jsou a to je jejich role, ale ve chvíli, kdy třeba já jsem člověk odpovědný za určitou agendu, tak nemusím naskakovat na třeba tu vlnu té paniky nebo té aktuálnosti, ale prostě jenom řeknu, jo, ten rámec je takový, můžu dát informace, prostě, které mohu, jo, dát jako veřejně a prostě musí ta média třeba v něčem jako počkat. Jo, takže jako vyjádřit to porozumění, dát jim třeba harmonogram, že zákon se připravuje a tak dál, ale nevypouštět hned nějakou informaci, která třeba neprošla nějakým interním prostě nějakou diskuzí a tak dál. Takže vlastně já myslím, že to není jenom jako role jedna a druhá, ale vlastně je tam celá řada těch aktérů, kteří se nám jako vzájemně buď podporují, nebo si podkopávají nohy a tak dál. A vlastně každý má ten dílek odpovědnosti. A velký díl teda vidím ze strany prostě zejména těch představitelů veřejné moci a politiků. Děkuji moc, Moniko. A o roli médií určitě budeme mluvit ještě v dalším panelu, který se právě zaměří na média v digitální době. Já se ještě zeptám publika, jestli máte ten zájem a tu odvahu. Je tam jedna otázka a to bychom skončili. Takže prosím o stručnost obě strany. Děkuji, já jsem Lidie Kárníková z Institutu komunikačních studií a žurnalistiky a chtěla bych se trošičku odklonit a dotknout se jednoho projevu digitalizace, který se týká práva na lidskou důstojnost a autonomii lidského jednání, a to je vymizení člověka při kontaktu občana nebo spotřebitele v kontaktu s nějakou firmou nebo institucí. Mám na mysli automatizaci typu odkazování na informace na webu, často kladené dotazy, chatboty v zákaznickém servisu, kde je vlastně evidentní a i projekt digitální svobod na tyhle ty aspekty upozorňuje, že člověk tahá v kontaktu s umělou inteligencí za kratší provaz. Předpokládám, že tohle je předmětem toho human-centered design, tak jsem se chtěla zeptat paní doktorky Patinové, v jakém stavu to je, nebo jestli by mohla trošku k tomu něco říct. Děkuji. Já si myslím, že to je vlastně jako běžná zkušenost, kterou většina z nás má. A nemyslím si, že to je často jako viděno primárně v konfliktu s právem na lidskou důstojnost, i když já to teda osobně jako prožívám úplně stejným způsobem. Ale může to jako spíš být v konfliktu s právem na lidské na rovné zacházení. Protože vlastně k čemu to vede, je, že jenom prostě prémioví zákazníci se domohou nějakého lidského kontaktu. A jako běžná masa všech ostatních zákazníků je právě degradována na komunikaci se softwarem. A zase z hlediska těch firem, já to nepovažuji za, jako dokud jim to někdo nezakáže, tak je to naprosto legitimní, protože to šetří náklady, vlastně omezuje to množství zákaznických požadavků. A pokud my jako zákazníci jako nepřestaneme tu služby z toho důvodu používat a nepřejdeme ke konkurenci, která bude, řekněme, přátelštější v tom lidském kontaktu, tak ta firma se chová naprosto logicky. Ale nemyslím si, že zrovna tady v tom, jako pokud teda nedochází k nějakému jako nerovnému zacházení nebo pokud by to nenaráželo na nějakou segmentaci zákazníků nebo odepírání té služby, případně prostě porušování spotřebitelských předpisů, to znamená, že by to jako de facto úplně odpíralo třeba nárok na reklamaci, takže to má zatím nějaké jako systémové programatické řešení. Tak my jsme tady celou dobu byli tak jako hezky v souladu, tak teď se nám to tady trošku konečně rozhýbe trochu. Já se přiznám, že to vidím jinak. A nejenom teda proto, že pracuji ve společnosti, která tohleto dělá taky, ale myslím si, že je potřeba pochopit to pozadí nebo důvody, proč se to děje. Jeden z těch důvodů samozřejmě zmiňovala i Jana Patinová ohledně úspory nákladů a tak dále, ale v reálu je to tak, že komplexita služeb a zákaznických dotazů a délka hovoru s každým zákazníkem neustále rostou. To znamená, my hledáme způsoby, jak zajistit, aby měli všichni možnost tyhle ty složitější věci probrat a na jednodušší věci, kde není potřeba hovořit se živým operátorem, tak je odbavit jinak. Zákazníci si stěžují, že čekají na lince desítky minut, přitom to odbavení elektronickým způsobem by bylo prostě v řádech minut a bylo by to hotové hned. Tyhle ty asistenční linky, nebo ty helplinky a tak dále, my je vlastně nemusíme mít vůbec.
Žádný zákon to po nás nevyžaduje, není to povinná součást služby, to znamená to, že my máme linku hlasovou, kde je živý asistent, který by se zákazníkem hovořil, je vlastně navíc něco, co děláme proto, protože těm zákazníkům chceme pomoct. Jenom prostě narážíme na hranici možného, kde prostě dál už jaksi není možný pořád nafukovat to call centrum a najímat další lidi, aby se každý dovolal do 3 minut. Jo. Samozřejmě zákazníci jsou zpočátku jaksi z minulosti rozmazlení, že do těch 3 minut se skutečně dovolali, ale teď my právě se snažíme najít to řešení jinak. Máme aplikaci, ve které si můžou zákazníci svoje věci vyřešit. Máme na webových stránkách spoustu otázek, odpovědí. Máme, vy jste zmiňovala toho chatbota, což je věc, která je poměrně obtížná, dost těžko se to jako odlaďuje, aby to fungovalo tak, jak má, ale ten záměr zatím skutečně je všem, že ten chatbot funguje 24/7, že jo, samozřejmě nespí, nepotřebuje spát, všem umožnit, aby měli i tuhletu možnost a nemuseli čekat na toho živého operátora, než se mu dovolají. Takže tam rozhodně není snaha vytěžovat z něčeho nějaké osobní údaje, z toho se žádné osobní údaje ani nevytěží. Jediná data, která z toho maximálně můžeme získat, jaké jsou nejčastější typy dotazů, proč třeba ty hovory trvají dlouho, že naše snaha je i délku toho hovoru minimalizovat, že operátoři mají i nějaké cíle na to nastavené, aby se prostě dovolalo co nejvíc lidí. A to, že třeba pro větší zákazníky to volání hlasové jako defaultní věc, kterou tam vždycky mají, no tak je proto, že i jejich řešení, která od nás mají, tak jsou jako úplně jiná. Jo? To není o tom, že mají od nás 5 SIM karet, ale mají prostě složitá řešení, kde propojujeme dohromady různé zařízení, implementujeme tam věci, které vůbec standardně pro běžný trh nejsou k dispozici, takže to zase je to trošku jako jiná kategorie. Takže já tohleto jako omezující z hlediska lidských práv ani z hlediska diskriminace spotřebitele nevnímám, protože tohleto vlastně vystavujeme takhle vůči všem úplně stejně a snaha je prostě, aby to dobře fungovalo. No. Jestli můžu ještě drobné doplnění právě z pohledu té chystané regulace třeba k té umělé inteligenci, tak nevím, jestli půjdeme úplně do takové míry detailu, ale tam se rozhodně počítá s tím, že u těch právě složitých systémů, opravdu, které spadnou pod tu definici umělé inteligence, takže tam v nějakém kroku, prostě nemusí to být vždycky hned ten první, ale jakmile vyčerpáte třeba nějaké možnosti právě chatbota nebo něco takového, takže tam musí být možnost nějakého opravdu lidského právě jako kontaktu prostě aspoň v nějakém jako posledním kroku, nebo tak se o tom aspoň zatím uvažuje. A co je rozhodně důležité, tak je potom v rámci článku 6 úmluvy, to je právo na spravedlivý proces, tak ve chvíli, kdy opravdu naopak ale bude zasaženo do toho základního lidského práva, ale to nebude každým dotazem na ten helpdesk nebo každou komunikací s chatbotem, ale opravdu ve chvíli, kdy už tam bude zásah do nějakého lidského práva, tak aby opravdu člověk měl právo na přístup k soudu a opravdu na spravedlivý proces ve stylu i, že třeba ten, kdo tahá za ten delší provaz, jak jste to říkala, což třeba může být nějaký technologický gigant, že třeba bude muset unést důkazní břemeno spíše ten technologický gigant než ten jednotlivec, protože jednotlivec třeba nemůže vůbec vědět, jak má vysvětlit tu danou technologii, proč byl diskriminován, protože prostě do ní nevidí. Takže tam se jako pracuje s různými koncepty přenášení toho důkazního břemene, což známe už z diskriminačního práva a s nějakými dalšími koncepty, takže ta budoucí regulace přinejmenším Rady Evropy k umělé inteligenci na to částečně pamatuje, jestli vám to aspoň tak to pomůže. Děkuji moc, Monice Hanych, a bohužel nemůžeme mít více otázek, protože náš čas nejenom že vypršel, ale přepršel. Já bych velmi chtěla poděkovat našim odborníkům na technologie a práva, Monice Hanych, Janě Patinové a Janovi Kloudovi. Děkuji moc a